Dobrý den, ráda bych vám představila středisko testerů. Tak pojďte za mnou. Tomáši, můžeš mi objasnit, čím se vlastně zabýváte? Naše středisko zajišťuje vývoj, výrobu a údržbu testovacích zařízení v produkci a od letošního roku také testing ve vývoji. A co si mám představit pod pojmem testovací zařízení? Můžeš si představit kouzelnou krabičku, na kterou se umístí náš výrobek. Krabička zařízení otestuje a nalitým softwaru mu vdechne život. Vývoj těchto testovacích zařízení začíná konzultací s vývojem a následuje návrhem desky plošných spojů a programováním samotného testeru, který se potom dává výrobci, aby na něm mohl testovat. Konstruktéři tak vlastně pro každý konkrétní výrobek vyrábí unikátní jehlové pole, které pak slouží ke kontrole kvality výroby. A kde vyrábíte takovou kouzelnou krabičku? Kouzelné krabičky se vyrábí u našich kolegů na strojní dílně Masné. Mají tam kompletní vybavení pro obrábění kovů a plastů a jsou tak schopni vyrobit nám mechaniku podle našich specifických požadavků. Říkal si, že nově zastřešujete také testing při vývoji. Jaká je hlavní myšlenka tohoto procesu? Je to tak, tenhle proces má zajistit kvalitu vývoje nových produktů. Začíná sestavením test plánu na začátku vývoje a v jeho průběhu potom plněním těch testů se kontroluje, že ten výrobek se vyvíjí podle našich představ. A která oddělení se do testování zapojují? Jsou to různá oddělení, na základě své odbornosti si vybírají konkrétní typy testů. Například testování EMC zajišťuje nově vzniklá dílna nebo nově vzniklé pracoviště na prototypové dílně vývoje. Vím, že jednou z vašich letošních priorit je pořádně se do testingu obout. Jak jste s tím daleko? Je to tak. Aktuálně máme zpracováno zhruba 200 testů a máme připraveny první testplány pro aktuálně vyvíjenou řadu výrobků. No tak držím palce a děkuji za představení vašeho střediska. Taky, nemáš zač. Tak to byly testeráři a na viděnou u dalšího videa.